vás připravila snadný recept na lívence. Je to taková oblíbená pochoutka v Čechů, bych řekla, tak doufám, že recept vyzkoušíte. Je to určitě snadné a zvládne to každý začátečník, což jsem i já, protože jsem nikdy doma nic takového nepřipravovala. A dneska to mělo být vařící video, ale bohužel včerejší natáčení návodu bylo prostě tak šílený. Nic se mi nedařilo, asi 30krát jsem přetrhla vlasec s korálkama, takže všude po bytě máme korálky. A náramek se prostě nevyvedl tak, jak měl, takže návod bude prostě někdy příště, jestli to budu chtít znova vyzkoušet, což teda nevím. Protože mě to tak naštvalo, že to nešlo a podle toho návodu to prostě vypadalo tak snadně. A přitom ve výsledku to prostě vůbec nevypadalo tak hezky, jak by mělo. No nevadí, pojďte se podívat na ten recept na lívance a uvidíme se zase u sobotního videa. Na lívance budeme potřebovat 150 g hladké mouky, 2 lžíce cukru, můžete použít i třtinový, kypřící prášek, 1 vajíčko, 250 ml mléka, 3 lžíce oleje, špetka soli a máslo na smažení. Pak tady ukazuju mísu a ruční šlehač. V dalším kroku si smícháme ve vedlejší míse všechny suché suroviny. Suché suroviny pořádně promícháme a v další misce si smícháme ten zbytek. Tady jsem nalila mléko, mělo by být pokojové teploty, přidám vajíčko a jelikož jsem zapomněla osolit suché suroviny, takže osolím tady. A nezapomeňte přidat i ten olej. Opět všechny suroviny pořádně promícháme. Takže teď mléko s vajíčkem přilijeme k mouce a zbytku surovin, vezmeme si ruční šlehač a pořádně ušleháme. Těsto je takové bublinkaté po ušlehání. Teď ho necháme zhruba 10 až 15 minut kynout a pak můžeme jít smažit lívance. Pokud chcete kynutí těsta urychlit, dejte ho někam do tepla. A já už tady mám rozžhavenou pánvičku, naleju na ní trošku oleje, vidíte, že moc nedávám, aby to nebylo moc masné. Vezmu si naběračku a začnu dělat krásné lívanečky. Až vám okraje lívance začnou zlátnout, tak poznáte, že je ze spodní strany hotový a můžete ho otočit. Jak u palačinek, tak u lívanců ten první se nikdy nepovede. Tak vidíte, že tenhle ten je takový bledoučký po otočení, ale to vůbec nevadí, jen to znamená, že byla málo rozpálená pánvička. Ty další už budou opečené do zlatova, což uvidíte hned v následujících záběrech. Tak a já už mám dosmaženo, tady vidíte pár lívanců a na dozdobení nebo dochucení spíš použiju obyčejný jogurt bílý, marmeládu z Brand News boxu. Takže jsem lívanec potřela marmeládou, na to jsem dala jogurt, můžete použít třeba i zakysanou smetanu, pokud zrovna máte doma. A navrch jsem dozdobila mraženým ovocem. Doufám, že vám lívance budou chutnat. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a užívejte si jarního počasí. Ahoj!